Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.mistrovstvíživota.cz, kde poskytujeme nový a ryze český e-book Magická slova mistru života. Dnes bychom se s vámi chtěli rozdělit o názor MLM podnikatele a lídra Petra Štěpánka. Co si tedy o e-booku myslí? U čtení vždy přemýšlím a nehltám knihy po tuctech. Třikrát více knih jsem v minulosti odložil, než kolik jsem jich se zaujetím dočetl. Ale ty, které jsem dočetl, stály za to. Před několika týdny jsem do rukou dostal e-book Magická slova mistru života a nevzpomínám si, že by kdy na mě e-book udělal větší dojem. O to více, že jeho původ a kořeny jsou české. Konečně se rýsuje skutečně přínosné dílo z českých luhů a hájů od autorů, kteří si přes veškerý svůj úspěch nesnaží ještě více sami proslavit na úkor moudrosti a posvátných pravd, které Magická slova mistru života v sobě nesou. Tuším, že kniha může být lékem na nemoc nevědomí, o níž promluvil Dalaj Lama. Lidé obětují zdraví, aby vydělali peníze. A potom obětují peníze, aby znovu získali zdraví. Pak se tak znepokojují budoucností, že nežijí v přítomnosti a žijí tak, aby nikdy neměli zemřít. Jakoby nikdy neměli zemřít. Nakonec zemřou, aniž by kdy předtím žili. Nazýváme náš druh Homo sapiens, člověk rozumný. Když se dobře rozhlédneme, objevíme, že námi stvořené technologie a média daleko předběhly schopnosti člověka rozumného a uvrhly jeho mysl do hluku ega, nepřítomnosti, emocionálních závislostí, nespokojenosti a odtržení od moudrosti bytí. Vnímám, že přichází doba, kdy se druh Homo sapiens bude muset vyvinout, aby unikl zkáze vlastní zdivočelé mysli. Přichází období zrodu druhu nového. Homo sapiens conscious. Člověk rozumný, vědomý. Tato kniha vás bude doprovázet při vysvobození vlastní mysli a na cestě do bytí v bytí. Jsem potěšen, že vzešla z pera mého blízkého přítele. Magická slova mistru života jsou prvním dílem encyklopedie probuzení. Petr Štěpánek, podnikatel, milovník života. Pokud se o e-booku Magická slova mistru života chcete dozvědět více, klikněte na odkaz níže pod tímto videem. Nebo jednoduše běžte na web www.mistrovstvíživota.cz. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.